Chlapci šílenci, dneska máme 20.10. Já jedu do 3D fitnesska. Dneska cvičíme na její adrese, nějaké faktory. A budeme víkend cvičíme s Robertem. Já jsem po týdenní pauze, jenom když jsem měl povolený koleno. Nevím, co by vypadalo, jako že by vyskočí, že by utečí někam do Ameriky. A nakonec se drží, jsem ho stáhnul. Takže taky v pohodě. Jo? Takže přijďte se a doufám, že se vám líbí video, bude líbit. Zatím, čauky. Dneska to bylo tak záživný, měli jsme ráno s Jirkou, jsme měli výživu, travinovou, což bylo docela masakr, ale jako tam se dnes povídali a zjišťoval se věci, které už jsem věděl, tak, že jako to se bylo takové prozvání, ale jaký bylo velice dobrý, dozvíte se tam o trávení a doporučení dalších knížek a tyhle další věci, takže super. Jak jsme měli polední pauzičku dneska, přišel nám Míra Jirčík, pan majitel 3D fitnesska, vynal nám nějakou přednášku, bylo to super, jo, motivující, o trošku o psychologii, o jak funguje fitness centra, jak to zařizují, jak funguje 3D fitnessko, taky zemí, a samozřejmě makačka s Kubou, jo. To je vždycky záživný, Kuba je dříč a mě, který dělá teda, jak je nás, tak je to super, tady se dí to super. Takže mi drží pěsti, za 14 dní jdu na zkoušky a snad to zvládnu, jo, takže mějte se, Crazy Johnny z 3D Fitness Prahy, zatím čau.